Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, vážení spolupracovníci, dovolte mi nejprve mezi námi přivítat paní Zemanovou, manželku prezidenta České republiky. Paní doktorku Alenu Schillerovou, PhD, ministryni financí. Paní náměstkyni Regnerovou, náměstkyni pro ekonomiku a pojištění, pana inženýra Michálka, což je ředitel přímo řízených organizací Ministerstva zdravotnictví, pana ředitele Malinu IPVZ a nerad bych na někoho zapomněl, a proto už s tím vyjmenováváním skončím. A věřte, že jsem velmi rád a velmi příjemně překvapen, že jste si našli čas a navštívili jste Ústav pro péči o matku a dítě, který se rozhodl po roku a půl vám představit výsledek naší práce, uvidíte za chviličku, formou prezentací. A dovolte mi, abych nejprve poprosil paní Zemanovou o pár vět. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Dovolte mi nejdřív, abych poděkovala za pozvání. Já jsem to pozvání přijala velice ráda a hned vysvětlím proč. Já jsem Ústav pro péči o matku a dítě navštívila více než před 20 lety. Byla jsem tady jako návštěva a já jsem byla okouzlená tou budovou, teda celým komplexem budov. Ale to bylo v době ještě, kdy jsem netušila, v jakém je nepříznivém technickém stavu. A protože máme možnost srovnání, tak obdivuju vlastně, že se tohleto budovu daří rekonstruovat. Já jsem řekla, že jsem obdivovala budovu, nebo obdivuju budovu, ale i jako příležitostný pacient, takže mluvím ze své zkušenosti, obdivuju personál, obdivuju lékaře, obdivuju tým odborníků a obdivuju zdravotní pracovníky. A já vám přeju hodně úspěchů v práci a radosti v práci a aby se vám v nové, staronové budově dobře pracovalo. Děkuji velmi pěkně a prosím paní ministryni financí, zda by rovněž nepřispěla. Vážená paní Zemanová, dámy a pánové, já především děkuji velmi upřímně za pozvání. Já na rozdíl od paní Zemanové jsem tu poprvé. Říkala jsem to i pánům, když mě uváděli, protože jako Brňačka jsem se narodila na Obilňáku, včetně mých dětí, takže já tady jsem neměla nikdy co dočinění, proto jsem šla okouzlená těmi chodbami a rozlížela jsem se a jsem zvědavá, co ještě uvidím. Samozřejmě jako matka dvou dětí a babička pětiletého vnuka si vědomuji, jak velmi důležitá je péče o dítě a matku právě v těch prvních dnech, jak je důležité prostředí, ve kterém se nachází, protože všichni víme, že šťastná matka rovná se šťastné dítě. A jako ministryně financí jsem si samozřejmě vytáhla pár čísel, nemůžete ode mě čekat nic jiného a byla jsem i mile překvapená, jak dobře hospodaří tento ústav, protože ne vždycky se setkávám s hospodařením v černých číslech, to znamená, že skutečně se tady hospodaří dobře a to hospodaření je vyrovnané, co do příjmu, co do výdajů, tak to pro mě bylo také radostné a vždycky jsem ráda, když se dostanu do míst, kde vidím, že peníze, které jsou vynaloženy i ze státního rozpočtu, že prostě jsou vynaloženy na správnou věc a to zcela určitě tady je. Takže děkuji za pozvání a jsem tu velmi ráda. Děkuji pěkně za pochvalná slova. A teď mi jenom dovolte tři věty. Mám tu čest tady být 22 let, z toho těch posledních 20 let ve službách Ústavu pro péči o matku a dítě jako ředitel. A protože si myslím, že není tak úplně pouze na mě, abych prezentoval, čeho
jsme dosáhli a co bylo dosaženo, tak bych poprosil prvního přednášejícího kolegu Drahoňovského, aby se ujmul slova. Vážená paní Zemanová, vážená paní ministryně, vážený pane řediteli, vážení vzácní hosté, dámy a pánové, dovolte, abych začal možná tímto laciným příměrem, omluvte mě za to, ale nemohl jsem si ho odpustit. Před 20 lety byla budova Ústavu pro péči o matku a dítě stejně krásná, jako je dneska, ale nebylo to na ní poznat. Byla poněkud umouněná, zanedbaná a podobně jako Popelka čekala na svého prince, který se s ní ožení, který ji zahrne láskou, péčí a dary a dovede ji a ukáže světu její skutečnou krásu, tak, aby jsme ji všichni viděli, tak, jak to vidíte na tom snímku dole. Když zde začal pan ředitel Feyreisel, tak toto byla vlastně bílá mapa, to znamená, budova byla zcela nezrekonstruovaná, byla v původním stavu, jak byla postavena panem doktorem Jedličkou, vlastně hned na začátku, zatékalo, nebylo, vlastně byla v dezolátním stavu. První, čím bylo potřeba začít, byla střecha, která vlastně krátce po nástupu pana ředitele do funkce, to byla ta první investiční akce, která byla provedena, aby mohly následovat ty ostatní akce, aby nám nás neteklo, aby nám nekapalo na hlavu. A potom začala série rekonstrukcí. V roce 2004 bylo vybudováno Centrum asistované reprodukce. Potom bylo potřeba vybudovat nové porodní sály a nový operační sál, bez něčeho se moderní vlastně klinika tohoto významu neobejde. Po dlouhých debatách, když se zjistilo, že vlastně není možné rekonstruovat v těch původních prostorách vlastně ten porodní sál a operační sál tak, aby vyhovoval moderním trendům, tak bylo rozhodnuto, že se postaví zcela nový pavilon, což byla budova F, která se otevřela v roce 2005. V jejímž vlastně čtvrtém patře byl vybudován zcela nový porodní sál a ve třetím patře operační sál. Na tyto sály jsme vlastně hrdí do dneška patří k jedním nejmoderněji vybavených operačních a porodních sálů v republice. Ve druhém patře byla centrální sterilizace. Následovalo o dva roky později slavnostní otevření vlastně rekonstrukce suterénu, to bylo radiodiagnostické oddělení a zároveň nově vybudovaná lékárna. V roce 2008 byly potom kompletně přebudované gynekologické a prenatální ambulance. Protože nebylo kde slavit všechny ty rekonstrukce, tak bylo potom potřeba otevřít a vybudovat nový přednáškový sál. To je samozřejmě hloupý žert. Ten přednáškový sál má zcela zásadní vliv jak pro naši klinickou praxi, tak pro pregraduální, postgraduální výuku, pro různé i mezinárodní vlastně vědecké semináře, které se zde konají. To znamená, že posunul opět ten život toho ústavu úplně do jiných dimenzí. V tomto sále máme možnost teďkon sedět. V tom samém roce byla zrekonstruovaná jednotka gynekologická jednotka intenzivní péče, protože se zde prováděly stále složitější a složitější gynekologické výkony. A zároveň bylo vlastně v tom samém pavilonu o patro výš bylo vybudováno oddělení rizikového těhotenství. Následovalo o 3 roky později, se dostalo i na oddělení pediatrická, to znamená v rámci vybudování a otevření centra fetální medicíny bylo kompletně zrekonstruovaná neonatologická jednotka intenzivní péče a o 3 roky později byla vlastně vybudována naše další chlouba, to je centrum vývojové péče, kde se jedná o intermediální vlastně neonatologické oddělení, které splňuje nejmodernější trendy toho, aby nezralý novorozenci, vlastně, aby bylo o ně počeváno po celou dobu vlastně spolu s rodiči, aby rodiče mohli být celou dobu se svými dětmi. O rok později bylo otevřeno nebo rekonstruováno Centrum prenatální diagnostiky a potom dostala Popelka nový kabát v roce 2017. Změny asi není potřeba komentovat a všichni máte možnost je vidět, když do ústavu přicházíte. A potom v roce 2017 bylo otevřeno zcela nové lůžkové oddělení, oddělení G1, oddělení senologické. Ptáte se, proč až vlastně takhle nakonec se začaly budovat vlastně oddělení 6 nedělí, která možná jsou nejdůležitější, aby byly v komfortu vlastně naše rodičky, maminky po porodu, aby měli komfort se svými dětmi. Ten důvod byl
zcela jasný a prozaický, protože jsme nechtěli vlastně omezovat péči pro naše rodičky. A proto vlastně na to šestinedělí došlo až teďkon. A to je to, kvůli čemu zde dneska jsme, že se konečně dostalo i na ta oddělení šestinedělí a mohli jsme zrekonstruovat je. Původní idea byla, že využijeme to nově otevřené oddělení a že vlastně to budeme, že vždycky uděláme, že vždycky zrekonstruujeme jedno oddělení a vlastně rodičky tam přesuneme a tím pádem nebudeme muset omezovat ten provoz, ale chyba lávky. Od vlastně našeho technického oddělení jsme se dozvěděli krátce před zahájením rekonstrukce, že to nebude technicky možné, oni to do té doby nevěděli vlastně víceméně taky, že ty rozvody a inženýrské sítě mezi těmi jednotlivými odděleními jsou v takovém stavu, že není možné ty, ta oddělení šesti nedělí rekonstruovat odděleně, bylo to potřeba udělat najednou. Z čehož vyplývá, že bylo vlastně z našich 120 lůžek, bylo potřeba vlastně 60 lůžek víceméně zavřít a ty příkazy, které zazněly, byly dva, zazněly jasně. První byl, že to musíme dělat obě dvě oddělení najednou a druhý byl, že nesmíme omezovat provoz, protože jsme nechtěli omezovat vlastně péči o naše rodičky. Z toho vyplývá, že začala akce, která nebyla svým investičním rozsahem největší, ale asi byla největší za celou turbu těch rekonstrukcí z hlediska logistiky a patří za to obrovský dík našemu technickému oddělení, našemu střednímu zdravotnickému personálu, který to skutečně, dá se říct, v uvozovkách odnesl, protože ta oddělení se musela několikrát stěhovat z místa na místo a logisticky to bylo skutečně velmi, velmi náročné. Jak se nám to podařilo splnit, to neomezení provozu vidíte zde, pokles porodů meziročně nám poklesl o necelé 2% a počty operací zůstaly na stejných číslech. Takže zde máme zrekonstruované části, které, když se na tu mapu podíváte, tak s trochou nadsázky se dá říct, že zbývá zrekonstruovat dvě gynekologická oddělení a ředitelnu. Jinak vlastně máme zrekonstruované téměř všechno. Samozřejmě, že tyto rekonstrukce nejsou samoučelné, ale jsou vlastně podmínkou pro to, aby zde mohly vznikat unikátní specializovaná centra, jak ve všech těch našich, dá se říct, kmenových oborech, jak v oboru pediatrie, porodnictví, gynekologie. Zde máme centra a týmy, která provádějí unikátní zdravotnické výkony, pro které se sem sjíždějí pacienti z celé republiky. Je to, co se týče pediatrie, péče o novorozence s diafragmatickou hernií. Co se týče porodnictví, tak je to Centrum fetální medicíny, kde se provádějí vlastně operace fetoskopické ještě vlastně na těhotné ženě. Z hlediska gynekologie, kromě onkogynekologie, urogynekologie, jsme vlastně jediné univerzitní certifikované centrum pro léčbu pokročilých forem endometriózy. Nic z toho by nebylo možné, kdyby jsme neměli ty zrekonstruované prostory, kdyby jsme tu naši práci nemohli vyvíjet a nemohli ji prezentovat. A poslední, co s tím souvisí, jsou vlastně ty mezinárodní kongresy a semináře, které se zde konají. Také vlastně je to všechno podmíněno jenom těmi změnami, ke kterým zde došlo. Opět za všechny tři obory nedávno zde proběhnul mezinárodní kongres perinatologie a fetomaternální medicíny. Vlastně pediatrická část měla každoroční kongres, kde pořádá také z mezinárodní účastí. A v těchto prostorách také proběhl vlastně pátý Evropský kongres endometriózy, kde bylo 400 účastníků ze 37 zemí a kromě toho, že zde u nás v této místnosti probíhal prekongresový workshop, tak z těch našich sálů, na který jsme pyšní, za ten den probíhalo vlastně 5 živých operací, které se přenášely do toho kongresového centra Kubexu v Pankráci. Chci proto poděkovat všem za podporu, všem vám za to, že jste přišli, panu řediteli za to, že nám to všechno umožnil a děkuji vám za pozornost. Což je šéf našeho neonatologického oddělení o jeho prezentaci. Dobré odpoledne, vážená paní Zemanová, vážená paní ministrině, vážení hosté. Jenom krátce představím nově vzniklé zrekonstruované oddělení šesti nedělí. Tak, jak zmínil doktor Drahoňovský, náměstek LPP, tak k této rekonstrukci došlo až v poslední etapě de facto kompletní rekonstrukce Ústavu pro péče o matku a dítě. Ta rekonstrukce byla unikátní z hlediska nejenom rozsahu rekonstruované plochy, ale i z hlediska počtu pacientů, kterých se ta rekonstrukce týkala.
protože i když to oddělení fyziologických novorozenců z hlediska prezentace, z hlediska, řekněme, unikátnosti v péče v perinatologii, tak poskytuje standardní a v některých aspektech, řekněme, nadstandardní péči, tak zůstalo na posledním místě a objem pacientů, které každoročně projdou tímto oddělením, je 4,5 až 4 800 ročně, to znamená, že to je skoro 90% pacientů nebo 90% porodů a narozených novorozenců. Ta doba hospitalizace na tomto oddělení se pohybuje mezi 3 až 5 dny v závislosti na způsobu vedení porodu, eventuálně komplikacích, ať už novorozenických, anebo mateřských. Je to pochopitelně specifické v oddělení z hlediska poskytované péče a z hlediska té populace, kterým ta péče je poskytovaná, protože my víme, že v životě ženy to období je zcela unikátní, že je to unikátní z hlediska navázání správné interakce matka a dítě a že jsou tam jednoznačně specifické potřeby, které taky musely být reflektovány vlastně v ergonomii těch nově vzniklých pokojů, těch nově vzniklých prostor a museli vlastně zohlednit ty potřeby nejenom jednoho pacienta, ale minimálně dvou pacientů a v současné době už se nejedná pouze o matku a dítě, ale vzhledem k tomu, že máme zcela otevřený systém toho oddělení, tak už se vlastně jedná o prostředí, které přizpůsobujeme potřebám celé rodiny, to znamená nejenom té jednotce matka a dítě. Prioritou tohoto oddělení je vlastně podporovat to nejdůležitější u fyziologického novorozence, což je správná výživa, navození právě té interakce matka a dítě. Přesto toto oddělení zase na druhou stranu poskytuje všechny typy péče, to znamená od 24-hodinového rooming in až po oddělenou péči. Závisí to opět na přáních a potřebách ženy, protože já plně souhlasím s paní ministryní financí, že pro nás je nejdůležitější spokojená maminka, protože jakmile je spokojená maminka, tak je spokojený i ten novorozenec a všechny ty programy, které se realizují na tomto oddělení, tak jsou mnohem snazší. No ale to oddělení je zaměřené právě na vývojovou péči, což je posílení vztahu s těmi rodiči. Čili největší počet pacientů, které projdou Ústavem pro péči o matku a dítě, se soustředí na tomto oddělení. Jehož jednoznačným cílem je spokojený rodičovský pár, spokojený novorozenec a nesmíme zapomenout ani na spokojený ošetřující personál. Já děkuji všem, kteří se podíleli na realizaci této skutečně velmi rozsáhlé a logisticky velmi náročné rekonstrukci za spolupráci a za to, že jsme to zde všichni ve zdraví přežili. Děkuji. Děkuji pěkně a prosím naši hlavní sestru, protože ta největší zátěž je samozřejmě na středním zdravotnickém personálu. Bez jejich mimořádné výkonnosti, mimořádného vypětí, jak uvidíte za chviličku, bychom příliš daleko nedošli. Tak paní hlavní sestro, máte slovo. Děkuji. Vážená paní Zemanová, paní ministryně, vážení hosté, vážené kolegyně a vážení kolegové. Dovolte mi připojit se k přednášejícím a připomenout, jak probíhaly přesuny jednotlivých oddělení při tak rozsáhlé rekonstrukci. Dostáváme se do období, kdy ještě nezačínáme, pouze mluvíme o oficiální rekonstrukci. Jsou letní prázdniny roku 2018, které nás poznamenaly odchodem několika porodních asistentek z oddělení 6 nedělí. Ze 3 6 nedělí a novorozeneckých oddělení, které označujeme P4, P2 a P1, jsme tak všechno dali do dvou oddělení P1 a P2. V té době přicházíme o prvních 14 lůžek. Stěhování a první přípravy na rekonstrukci odstartovalo oddělení G2 ve 4. patře pod vedením staniční sestry bakalářky Ilonky Rubišové. Toto oddělení se muselo vystěhovat v rámci 4. patra na senologickou část, aby došlo k úpravám tohoto oddělení pro přestěhování 6 nedělí. Oddělení G2
má z původních 24 lůžek 16 lůžek. Je konec října 2018 a začíná první etapa rekonstrukce. Pro stavební práce musíme vyklidit oddělení P1 a P2, vzdálenější část od rondelu. P2, což je šestinedělí, včetně novorozeneckého oddělení pod vedením staniční sestry Saši Janákové a Věry Břízové, se stěhuje do upraveného čtvrtého patra a z 24 lůžek zde odevírá 31 lůžek. Oddělení G2 se stěhuje a po druhé se přesouvá ze čtvrtého patra do třetího patra na část oddělení po P2, přední část směrem k rondelu, kde zatím nebudou probíhat stavební práce. Z 16 lůžek má gynekologie 19 lůžek. Na závěr této etapy se stěhuje oddělení P1, čili další šestinedělí, včetně novorozeneckého oddělení, pod vedením staničních sester bakalářky Terezy Švarcové a Jany Kolárové a z druhého patra do čtvrtého patra na senologii a z 30 lůžek nám zde zůstává 15. Otevíráme pouze malé oddělení šestinedělí a neonatologie P4 pod vedením staničních sester Jany Horové a Romany Kruchové ve čtvrtém patře se 6 lůžky. Je březen 2019 a začíná druhá etapa. Pro stavební práce musíme vyklidit oddělení P1 a P2, přední část k rondelu. Co byste řekli, které oddělení se opět stěhuje? Ano, pro toto období je to pouze jediné oddělení G2, které se stěhuje po třetí, a to z přední části třetího patra do zadní zrekonstruované části. Zde má počet lůžek z 19 na 14. Je září 2019 a před námi je poslední třetí etapa. Stavební práce se přesouvají za rondel. První se do zrekonstruovaných pokojů přesouvá oddělení P1, otevírá zde 21 nových lůžek, z toho 16 standardních pokojů. Opět se vracíme k našemu nejpohyblivějšímu oddělení, a to je G2, které se, nebojte se, ještě se nestěhuje naposledy, přesouvá opět do čtvrtého patra na senologii. Stěhování probíhá pod vedením nové staniční sestry magistry Aleny Dudové. Ze 14 lůžek zvyšujeme na 16. Uvolněné prostory začátkem listopadu zaplní P2, které také otevírá celý zrekonstruovaný úsek pro maminky a miminka s počtem 21 lůžek a 6 nad standardními pokoji. Konečně je zde začátek roku 2020 a končí i rekonstrukce. Sláva, končí stavební práce, budovou se nenese žádný hluk. Tentokrát už vás nebudu napínat, konečně naposledy, opravdu po páté, se stěhuje oddělení G2 do svých původních prostor čtvrtého patra a otevírá 16 lůžek. Oddělení P4 v prostorách čtvrtého patra otevírá 15 lůžek. Nová oddělení P1 a P2 se navyšují o 3 nadstandardní pokoje. Celkový počet lůžek jednoho zrekonstruovaného oddělení je tedy 30 lůžek a celkem 9 nadstandardních pokojů. Závěrem bych chtěla co nejsrdečněji poděkovat za obrovské pracovní nasazení sester a sanitářů těch oddělení, které se několikrát stěhovaly. Za obětavou a skvěle profesionálně odvedenou práci všem na odděleních, v ambulancích, úklidu, technickému oddělení a ostatních oborů. Všichni si v tomto období úžasným způsobem pomáhali a vycházeli vstříc i přes nemálo velmi vypjatých situací, ať už to bylo z důvodu umístění pacientek po porodu nebo po operaci, nebo hluku a prachu při stavebních pracích. Přesto, že rekonstrukce trvala rok, neobdrželi jsme ani jednu stížnost týkající se průběhu rekonstrukce. Ještě jednou vám všem děkuji a je mi ctí tady s vámi pracovat. Tak děkuji velmi pěkně a prosím o pár slov ředitele firmy Vexta, která pro nás toto dílo zhotovila. Pane řediteli, máte slovo. Tak dobré odpoledne všem. Dobré odpoledne, paní Zemanová. Dobré odpoledne, paní ministryně. Vážené dámy, vážení pánové.
předřečníci moji už v zásadě celou rekonstrukci zde zrekapitulovali, tudíž já nemám dnes ani připravenou žádnou prezentaci, nicméně asi na tomto místě se sluší říci, že bychom velmi rádi poděkovali zejména vedení ústavu, všem vám, kteří jste nám tady umožnili pracovat, všem vám, kteří jste nám umožnili tady to příkoří snášet. Já jsem rád za ta slova, která zazněla, byť si nejsem úplně zcela jist, že nezazněla žádná a jediná stížnost na naši činnost. Vím, že ta rekonstrukce byla velmi složitá a náročná. Byla to zakázka i pro nás a pro mé kolegy, zejména logisticky a organizačně, jedna z nejznáročnějších v naší historii. Tudíž já bych rád tady poděkoval velmi rád i našemu týmu, kolegů z Vexty, kteří sedí tady v této řadě přede mnou, kteří tady s vámi bojovali nebo s tou naší prací téměř rok. A ještě jednou rád bych vám velmi poděkoval za to, že jste nám to umožnili. Současně bych rád i navázal ještě na slova paní ministryně, protože jednalo se o veřejnou zakázku a v zásadě veřejné zakázky jsou postavené tak, jak jsou, takže úspěšnost u nich je velmi nízká, nám se tady podařilo uspět a jsme rádi i, že tady probíhalo naprosto všechno korektně, bezvadně, ke spokojenosti doufáme všech. My jsme rádi za to, že byl naprosto hladký průběh financování této stavby, protože byla finančně náročná i pro nás, abychom zabezpečili ten chod a ty investice a nám bylo vždy vše včas a řádně uhrazeno, takže za to moc děkuji vedení ústavu. Děkuju vám. Tak a poslední prezentaci prosím našeho technického náměstka, pana inženýra Kota. Pane inženýre, prosím. Dobrý, já bych chtěl přivítat ještě jednou paní Zemanovou, paní ministryní financí, samozřejmě i zástupce ministerstva zdravotnictví, protože já jsem také jeden z nich, kde jsem na tomto ministerstvu pracoval. Samozřejmě vítám i vás všechny. Já vlastně budu hovořit podle mě velmi krátce. A já si vzpomínám období, které bylo zhruba tak před 4-5 roky, když nás zavolal pan ředitel Feyreisel s paní inženýrkou Hrubou, která sedí nahoře a říkal, to musíte dokázat. Já jsem tomu nevěřil, že to dokážeme všichni společně, jak tady sedíme, protože paní hlavní sestra už tady ukazovala, co to bylo a použiju tuto terminologii nebo výraz, jaký to byly rošády prostě. Bylo to něco neskutečného. Já bych chtěl, a dovolte mi, nebudu mít dlouhý projev, a chtěl bych teď jmenovitě poděkovat lidem, aby se na někoho nezapomnělo. Jestli se na někoho zapomene, tak se předem omlouvám, protože ty lidi, kteří se podíleli, opravdu klobouk dolů před nima. Panu ředitelovi Vexty, který zde vystoupil, který to tady chodil kontrolovat i potají, když to tak vím, panu Hejnišovi jako stavby vedoucímu, panu Trávničkovi jako rozpočtáři a panu Borákovi jako mistrovi stavby. Ten by si tady mohl klidně zpívat tu písničku Já chci žít non-stop, protože on tady byl prakticky ve dne v noci a řešili jsme s ním všechny věci, které jsme prostě museli vyřešit. Samozřejmě i musím poděkovat projektové kanceláři D+, jo, panu generálnímu řediteli i paní inženýrce Borské, kteří jste vlastně odvedli s paní inženýrkou Hrubou obrovský kus práce. Oni předělávali to, co jsme nikdy neznali, protože tady jsme neměli plánky vlastně o starých rozvodech, o ničem a oni museli prostě ze dne na den udělat prostě nový výkres, aby to fungovalo, takže jim patří také velký plus. A nesmím zapomenout ani z našeho týmu na pana Beránka, správce budov. Protože ten tady dělal neuvěřitelné věci spolu s Vextou. On dělal takzvané bypassy. On se snažil to, aby prostě voda tekla, aby byla teplá voda, aby byla studená voda, aby kanalizace otékala tak, jak má otékat, aby elektřina svítila tak, jak má svítit, když to tak řeknu. A nebylo to mnohdy jednoduché. Bylo to obrovské vypětí všech sil. Já musím poděkovat ještě vám všem zaměstnancům tohoto ústavu. Mnohdy jsme si věli, jak se říká, do vlasů. Protože lékaři a zdravotní personál chtěl vyšetřovat, chtěl dělat svoji vynikající práci, kterou dělá. A my
jsme spolu tady s Vextou měli zbíječky a prostě jsme tady bouchali. Všichni jsme se modlili, když nějaká etapa skončí, že už se chvilku nebude prostě s těma zbíječkama tady ruchat. Věli jsme si do vlasů a vždycky jsme to nějak prostě ustáli, ono to ani jinak nešlo, protože nás zase honili ty termíny, že my to musíme splnit v určitém termínu. Já bych chtěl jenom říct, že tahle stavba ještě není úplně dokončená. To je po té stavební stránce, to, co my vidíme a kam se budete podívat vizuálně. A tato stavba bude ještě pokračovat v zázemí, to znamená, jednotlivé technologie budou ještě napojovány. Proto to bude dokončeno tak zhruba, prosím vás, zhruba v polovině roku. A teď bych vám chtěl ukázat pár foteček. Tady máte možnost vidět, prostě jak to vypadalo před tou rekonstrukcí. Tady to bylo totiž hrozné v tom a z toho technického pohledu, že vlastně tady ty všechny odpady a elektřina byla vlastně z roku 1914. A dovedete si představit, jaké to mělo prostě následky. Takže vidíme před rekonstrukcí. A tady vidíme, že už jsme se prostě do toho zakousli. Jo. Bylo tam potřeba udělat 800 metrů rozvodů chladu. To jsou obrovský čísla prostě. 700 tun sutě. Já jsem to stválně zkusil nějak tak porovnat. A když bych to vzal na kamiony, ty velké, co jezdí po silnici, tak jich bylo 23 těch kamionů. 3000 metrů rozvodů vody. 74 kilometrů elektrokabelů, ať to máme silnoprout nebo slaboprout. Vemte si to, že je to zhruba vzdálenost z Prahy do Rokycan. 150 kusů dveří. Tady vidíte ty dveře, které jsou před repasí a po repase. Jo. Tady vidíte, jak vypadaly naše rozvaděče nalevo a které jsou vlastně ty nové. 2000 vinilových ploch, to jsem si dovolil spočítat, že je to 10 tenisových kurtů. Jo. 900 metrů obkladů, to máme 5 tenisových kurtů, 6500 metrů čtverečních výbalek, to máme dokonce 34 tenisových kurtů. Tady uvidíte vy pokoj, samozřejmě se tam také na něj půjdete podívat. Pokoj samozřejmě máme zde dva pokoje pro handicapované. A tady vidíte obrázky, které už jsou například tady na standardní pokoj. A já si myslím, že ještě nás čeká spousty práce. A víte, musím říct jednu věc. Vemte si, že máme hezkou fasádu, když to tak řekne, že už máme zrekonstruované oddělení, ale ještě nás toho čeká moc. Ještě je tady dost starých věcí, které se musí prostě udělat. Všem ještě jednou děkuji. Takže já bych si dovolil pozvat paní Zemanovou, paní ministryni financí, aby nám pomohli střihnout pásku a v zápětí pozvat vás všechny do rondelu, na raut, eventuálně na procházku, jak budete chtít.
Tak dobrý den, já vás vítám tady v našem VIP pokoji, je nově zrekonstruovaný. Jak vidíte, už jsou tady, je tu nový nábytek, postele, nábytek na míru, tamhle přebalovací pult, za vámi kuchyňka. Je to vlastně podle návrhu architektky, která si trochu pohrála s barvama tím, aby to prostě působilo příjemně na ty nastávající maminky, teda už maminky. A i aby to bylo celkově prostě příjemné prostředí i pro ty děti. Ta kuchyňka za vámi, tam je zabudovaná lednice, je tam nějaký odkladný prostor pro maminky, můžou si tam dávat různé věci, co je potřeba. Je to také Wi-Fi vybavení.